noc první, první ráno, respektive druhý ráno, zatímco všichni ráno chodili po venkovém stranu, a víte, že jsme postavili a mravničky, tak jsme ráno všichni ráno. Směr, to je asi směr Kolín, takže se ozvu, až vyjedu. Tak jo, je 6.45 a já jdu balit stan. Tady ještě dobíjím jen telefon a narovnám to do tohohle, tady dám jakoby pacák a pojedeme. Odjezd přibližně za 20 minut. A jako příroda pěkná tady. Kladruby nad Labem a všude jsou ohrady pro koně. V té bílé je to docela pěkný. Teď míříme směr Týnec nad Labem, takže tam se ozvu. Takže zatím čau. Zapomněl jsem říct. Některé části tady cyklotrasy labský jsou totálně neznačený a matoucí. Takže doporučuji mapy, protože bez map to fakt nejde. Člověk se musí fakt kouknout do mapy, jsem správně odbočil, protože cedulka cyklostezka tady nemusí být klidně 5 km v kuse. Teďka už tady jedu a poslední tabulka byla křižovatce, odbočila doprava, tak se byla doprava. Pak byla další křižovatka, ale tam už žádná cedule nebyla, tak jsem jel rovně. A byla ta cyklostezka zahýbala podle map doprava pak zase, takže... A teďka to bylo 100 metrů zpátky, to byl stejný případ. A včera to fakt bylo opět několik případů. Jedná se hlavně o místa u silnic. Co se týče normálních cyklostezek, tak pohoda, takže nějak jedu stále směr Týnec nad Labem. Tak jo, právě přijíždíme do Kolína. Tam už zároveň můžete vidět věže Kolína. A na nějakým zajímavým místě co ozvu zase. Tak máme tady drobné problémy. To tam na té cestě nemůžeme, takže musíme opět terénem, takže snad projedeme. Tak, právě se nacházíme v Poděbradech. Projíždíme tady mezi stromy. Cesta do Poděbrad byla terénní, ale šla. A já pojedu dál směr Nymburk. To je nějaký urbex. Tadyhle máme problém. Po
těch hrbolech, ale není to nic závratného, takže s ním můžu pokračovat. Nyní se cházíme v čisté přírodě a jdeme naštívit tady tu zříceninu, která je tam na kopci. Uvidíme, co tam bude. Jsem se rozhodl, že vás netáhám na žádné místa, tak se snažím napravit takhle. Kolo nechám tady, jdu nahoru se kouknout. Takový opravdu zbytky jenom, no nic. Dál tady chodit nebudu, mrkne jsem tady keška nějaká a pojedem dál. No tak nakonec keška nalezená, skutečně tady je. Jdeme kouknout, jo, komáře blbý. Tuška není. Fuj, to je iksu. Tyjo, tady tampon. Ideál. Fuj. Tak, samolepky jsem tam hodil. Tak to schovám ještě. A jedu pryč, než mě komáři sežerou. Tak. Toto nepůjde do série geocaching, prostě je to v rámci tohoto videa jenom. Takže se musíte ještě na další video s této cacheškou. Mám bych si tady zaplnil brýle. Tak jo, jedeme. Opatrně se tady pro vás snažím natočit video. Jak tady jdu přes most. Tak. Krás, to je prudký kopec. Fuva. Ježiš, já jdu dolů. No, až to bude bezpečný, tak tady to jsem projel. Tak, tamhle vzadu můžete vidět Lysu nad Labem a tamhle centrum. Ale tam my nejedem. Je to moc velká zajištka, my pojedeme tam, tím směrem až tam, někam pryč. Tady to zlisí nad levem všechno a teď míříme na Čelákovice. Tak, hlásím se z povinný pauzy. Tady v lesích tady je příjemně, akorát komáři zase a nemám žádný herplant, takže budu poděbaný, nevadí. Ale dám tady 15 minut pauzu, něco si dám dobrýho. A pak jedu. Jak se nacházím teď u Čelákovic a je 12:38. Teď se nacházíme pravděpodobně v Brandýs nad Labem. A nebo stará, jo, Brandýs nad Labem, tam to můžete vidět. Jo. No, už se blížíme pomalu k našemu cíli.
Dneska bude pravděpodobně konec někde na Mělnicku. Takže ještě nějakých 20 km. No a já se pojedu dál, takže něco z tohoto města, Brandýs nad Labem, my jen dál. Dorazili do Mělníka, ale můžete vidět Říp. Tady je přítok Vltavy a tady dole je přítok Labe a tady se to spojuje. Tamhle ještě jeden přítok a tamhle je centrum. Takže já už tam mám asi 10 km od cíle dnešního. Asi se ukážu až v kempu, takže zatím čau. Tak, blíží se nám tady bouřka, takže pro jistotu tady zastřešu stan. No, to se nebude takový liák, ale provizorní zastřešení. Musím upevnit a soutně dostanu nepoteče. Takže moje opevnění zafungovalo velmi dobře. Do stanu nespadla téměř ani kapička, takže bouřka je za náma, takže už pohoda. To já kolem nic nepromokl asi taky. Vypadá to čisto.